Ahoj všichni. Přátelé, jsme na letišti v Katovicích. Sice letiště narvané není, ale že by tady bylo prázdno, to neřeknu. Kde tak cestují a je jich tady dost. Damian Szczurek wraz z całą złogą witam Państwa na pokładzie samolotu linii Wizz Air typu Airbus 321. Nasz lot na Maltę potrwa 3 godziny i 25 minut. Dnes vás chci pozvat na místo, které je v blízkosti Valetty. Jsou to takové bývalé rybářské vesničky Sliema a San Julián. Teď sedím v San Julián, kde jsou opravdu malé vesničky. Teď se to rozrostlo a jsou takové nejluxusnější místa pro turisty na Maltě. Podívejme se trošku na dějiny Malty, protože jsou dost zajímavé. Život lidí tady začal už v 6. století před narozením Krista, kde přijeli tady první lidé, asi ze Sicílie. Pak ještě před narozením Krista tento ostrov ovládali fenické kolonie, pak to patřilo Římské říši a velice významnou událostí se stala návštěva Pavla a Lukáše, když jejich loď tady ztroskotala. Malte také neušetřili expansie Gotů a Vandalů, pak to zase patřilo Arabům. V 16. století císař Karel IV. Ostrov předává Joanitu a oni začínají tady hodně stavět. Pak, když tady přichází Napoleon, tak Malta se odevzdává bez boje. Prosí pak britskou flotu, maršala Nelsona, aby jim pomohli. A to se stalo a od roku 1800 Malta patří Británii. 1964 Malta se stává svobodná a 1974 stává se republikou. Tady je takový krásný nápis z kamene Love. Je to takové místo, takový bod, kde si lidé dávají sraz. A za mnou je takový největší mrakodrap, pomerančovo-modrý, který taky může být takovou poznavací značkou, aby se trošku orientovat tady v terénu. Co se týče pochybu na Maltě, tak stojí za to si koupit takovou kartu. Je to karta na týden. Na veřejnou hromadnou autobusovou dopravu stojí ona 21 eur. Autobusem se tady dostanete skoro všude. To, že tady byla britská nadvláda, ještě člověk může poznat, protože doprava tady je levou stranou a proto je třeba dávat pozor, hlavně když procházíte na druhou stranu ulice, anebo když chcete nastoupit
do autobusu, abyste nastoupili do toho správného směru. Také je vidět ještě ty britské telefonní budky nebo typické poštovní schránky. Jak už jsem říkal, tady významnou událostí byla navštěva Lukáše a Pavla, když jim ztroskotala loď. Stalo se to u přístavu svatého Pavla. Bylo to u takového menšího ostrovu, protože Malta má 7 ostrovů. 2 největší, to je Malta a Gozo. A když si přečteme v Novém zákoně, ve Skutkách apoštolů, tak je tam popsané, jaké zážitky měli i Lukáš, i Pavel z toho, jak je Malťané tady uvítali. A můžu říct, že nic se do dnešní doby nezměnilo. Opravdu, Malťané jsou velice pohostinní, otevření, ve všem pomůžou. Tady takovou hlavní řečí je angličtina a maltanština. Určitě Maltu ocení lidé, kteří mají rádi dějiny, architekturu, přírodu. Je tady toho opravdu dost. A je to opravdu všechno skvělé. Navíc je tady 300 dní slunko během celého roku. To znamená, že jenom 50 dnů tady prší. A to většinou je v zimním období. A teplota v zimě tady nespadá pod 16 stupňů. Tak se pojďme trošku projít San Julián a potom se přesunu do Sliemy. I just died in your arms tonight. It must have been something you said. I just died in your arms tonight. Takže teď jsem trošku popojel autobusem dál a už jsem v Sliema u přístavu. To je takový překrásný pohled na Valettu. A do Valetty můžu odsud se dostat také lodi. Vždycky mě zajímalo, jak se staví na vodě různé konstrukce z betonu. No, asi tak. Pořád se tady něco představuje. Takovou lodí se pluje ze Sliemy do Valetty. Nyní sedím před konkatedrálou svatého Jana Křtitele ve Valettě. Zvenku tento kostel vypadá nic moc, ale když zahledněme dovnitř, opravdu dokáže překvapit. Takovým největším artefaktem v tomto kostele je obraz stětí svatého Jana Křtitele od Caravaggia. Valetta není dost velkým městem, protože má 1 km² a je zapsaná na seznam UNESCO. Říká se, že to město to je největší muzeum pod Širákem, protože tady na tomto 1 km² najdeme přes 350 památek, kulturních památek. Takže je to opravdu takové nádherné místo, dost zajímavé na
návštěvu a na prohlídku. Na jednu věc bych ještě chtěl upozornit. V tomto kostele najdeme krásné malby od italského umělce Mattia Prettiho. Tento umělec je mi dost blízký, protože v Hoclavicích v dřevěném kostelíku svatého Ondřeje nechal jsem zhotovit kopie jeho obrazu, který on namaloval a nachází se v Římě v kostele San Andrea della Valle. Takže tento umělec je mi velmi blízký. Jak už jsem říkal, toto je katedrála a katedrála hlavná nachází se v Mlýně, původním hlavním městě Malty. Do Valety také plují obrovské lodě, trajekty, které skoro přistávají v centru města. Nacházím se tady v Birgu, kdysi to byla Viktorioza. Birgu společně s Valetou a Florian tvoří trojměsto. Tak wygląda Viktorioza z drugiej strony. Kdybyste se mě zeptali na nějaké tradiční pití maltaňské, tak určitě to bude toto, kynie. To je pomerančový nápoj, který je také s bylinkami. Na věži maltaňských kostelů uvidíme jeden pár hodin. Jedné hodinky ukazují špatný čas. A to proto, aby splest toho zlého. A nebo občas se stává, že ty druhé hodinky, to je prostě kalendář. Kostele Mosta. Je on pozoruhodný, protože má největší kopulu skoro na světě. Tady také najdeme bombu, která na tento kostel spadla během druhé světové války a nic nikomu uvnitř se nestalo. Jsem není v zakristí tohoto kostela a za mnou je ta bomba, která spadla na tento chrám.